Tak dnešnímu období jsou samozřejmě nejblíže ty nejmladší kuchařky, které výstava představuje, což jsou kuchařky první republiky. Můžeme konkrétně jmenovat kuchařská Esa první republiky, Viléma Vrabce nebo Marii Janku Santnerovou, ale myslím si, že se dá ještě krásně vařit i podle receptů z kuchařek 19. století, ať už jsou to recepty slavné Magdaleny Dobromily Rettigové nebo její současnice Františky Hansgrigové a mnoha dalších. Já si myslím, že ocenit bychom je určitě dokázali, protože bychom právě poznali ty pravé chutě. Prostě to opravdu, to vaření na základě, ne, že přidej nějakou náhražku, ale dej tam opravdové máslo a použij prostě suroviny, které jsou čerstvé, takže k tomu se i dnes vlastně ten kulinářské umění jako vrací vlastně k té sezónnosti a čerstvosti. Co se týče těch starších kuchařek, mluvím teď o třeba renesančním období, tam si nejsem úplně jistá, tam bychom ty chutě také rozpoznali, že jsou úplně zcela jiné, ale zejména protože se hodně kořenilo a hodně se sladilo, takže jídla, na která jsme zvyklá, byla slazena cukrem, byla slazena medem, používaly se hrozinky, jablíčka, maso se dělalo na sladký způsob, sýr se sypal cukrem a s kořicí, takže tyto chutě bychom možná asi v dnešní době neocenili. Určitě, zvlášť co se týká právě těch kuchařek z toho nejstaršího období, dejme tomu vlastně od toho počátku 15. století, tak to byly kuchařky, které byly určeny pro vyšší společnost, pro šlechtické a dvorské prostředí, po případě pro vyšší měšťanské prostředí. Ty kuchařky byly sepisovány mistry kuchaři, většinou se jednalo o muže, kteří ta svá jídla, ty své recepty připravovali pro vznešené jazyčky a zároveň ty své kuchařky psali pro své kolegy, profesionální kuchaře, kteří pracovali právě pro vyšší kruhy a pro tu vyšší kuchyni. No, říkáte to úplně přesně, jako těch faktorů bylo určitě víc. Jako jedním z nich bylo také to, že tu svoji kuchařku napsala velice pěknou češtinou. Jo, ona na to, že pocházela z německy mluvící rodiny, tak vlastně se díky svému muži naučila výborně česky a psala i poezii, divadelní hry a podobně. Ale ta její kuchařka je psaná opravdu takovým krásným jazykem a vlastně tak dokáže strhnout vlastně ty čtenářky. Obracela se také už vyloženě k ženám, k ženským kuchařkám, k začátečnicím, k pokročilým kuchařkám a dokázala je prostě vtáhnout do těch svých receptů, aby se nebáli vyzkoušet něco nového, aby se nebáli složitějších receptů. Takže určitě ten jazyk, kterým to napsala, to byl jeden z velkých faktorů. Dále taky používala i regionální recepty, vlastně z oblastí třeba Krkonoš, z oblasti Valašska, takže i tohle určitě zaujalo mnohé její čtenářky, že si mohli vybrat prostě z té škály jako těch receptů. Bylo to psané takovým, až bych řekla, dejme tomu mateřským způsobem, mateřským stylem. Potěšte své rodiny, potěšte své muže a děti, zkuste jim dát prostě něco, z čeho budou mít radost, co jim bude chutnat, ale co bude zároveň také dostatečně výživné. Je to takový mateřsko-pedagogický, až bych řekla, styl. Tak Dobromila Rettigová určitě byla tím ideálem dokonalé manželky, matky a hospodyňky. Jak to viděla ona sama, to je trošku otázka. Určitě byla ráda, oceněná, pochválená, ale nebyla to prostě klasická domácí puťka. Byla to žena, která byla velice činná v různých organizacích a spolcích, která se snažila právě o to, aby mladé dívky a mladé ženy se nevěnovaly jenom domácnosti, ale věnovaly se také vzdělání. Takže myslím, že vzdělání a ta cesta k tomu, aby žena nebyla brána jenom za tu hospodyňku, manželku a matku, tak vlastně se, jak kdyby, vlastně se líne jako červená nit jako jejím životem. Takže si myslím, že i když mohla mít slabší chvilky i silnější, takže ze svojí prací mohla být spokojená.